Tak přeju dobrý den. Krátce bych tady v těch 15 minutách poprosím také o hlídání času. Ano, ano, ano. Ozve se hlas 5 minut. Děkuji, děkuji. Představil, jakým způsobem vlastně se díváme v současnosti na problematiku sucha a povodní na České zemědělské univerzitě v rámci spolupráce s dalšími výzkumnými institucemi i jednotlivci. To, že nás trápí problém sucha a povodní, určitě všichni dobře známe. Často se potom v odborných diskuzích třeba nejsme schopni shodnout na tom, která přesná adaptační opatření aplikovat a jakým způsobem. Co ale se určitě shodneme všichni, že z hlediska vlastně času a průběhu rychlosti tempa klimatických změn jsme v současnosti pozadu. Tady vidíme takový jednoduchý nebo hodně zjednodušený graf o tom, jak to vlastně vypadá z hlediska schopnosti jímat v české krajině vodu a rychlostech klimatických změn. Takže máme velký problém. Ten problém jsme schopni, nebo když se na ně díváme potom podrobněji, tak z hlediska plánování a jednotlivých kroků, které v České republice se dělají, tak víme, že máme tady různé dotační nástroje, koncepce, ale z hlediska reálných dopadů se pohybujeme pořád v intervalu 1, 3, maximálně 5 let. Pokud se bavíme s kolegy z ostatních institucí, tak víme, že bychom potřebovali plán minimálně 10 až 15 letý, který ale už by měl dopředu alokované finanční prostředky a koncepčně bych řekl, co v které části krajiny, ať už od pramenů směrem teda dolů, vlastně konkrétně dělal tak, aby to na sebe logicky navazovalo a nedělali jsme jenom ad hoc opatření, kde zrovna je kdo aktivní a jak to vlastně, a kde zrovna se podařilo na co sehnat finanční prostředky. Umíme, nebo známe, že máme zpracované koncepce na úrovni celosvětové, Evropské unie, máme různé strategie, některé tady už padly, některé jejich názvy, ale kdybychom jich měli tady vyjmenovat, tak můžeme se věnovat jenom tomu jeden celý příspěvek. Umíme i nějaké regionální, krajské nebo lokální koncepce, generely. Co s tím máme větší problém, že nevíme pořádně, jak ty adaptační opatření navrhovat. Ne, že bychom neměli konkrétní příklady, dneska tady budeme odměňovat a ukazovat spoustu krásných věcí, ale potom v praxi celoplošně vycházíme často z dat, která nám spíše, ten návrh opatření nám potom třeba z hlediska legislativních požadavků nám říkají, vlastně, nebo navrhujeme opatření, které jsou nastaveny na stav krajiny v minulých let. Vycházíme z těch časových řád 30 let dozadu, 10 let dozadu a často nám ani legislativa neumožňuje správně nastavit ty změny na příštích 10, 20 až třeba k tomu roku, jak se říká, do roku 2050. Tak tady máme velký dluh a velký problém, na kterým v současnosti se snažíme pracovat. Tady jenom jsme chtěli ukázat vlastně některé příklady, co všechno vlastně v současnosti dlužíme české krajině sami a tím pádem vlastně sami sobě. Jak konkrétní pilotní projekty na nějaké větší plošné úrovně, čili minimálně katastrů nebo několika katastrů, kde budou propojeny synergie různých těch adaptačních prvků a hlavně s návrhovými parametry na ten rok 2030 až 2050+. Samozřejmě tak, aby jsme byli schopni vyhodnotit, jak jejich účinnost versus vynaložené finanční náklady a z toho teda vyplývající, jak požadavky změny třeba v oblasti zemědělství nebo potom i lesnictví, čili agroekologických nebo agrolesnických standardech hospodaření a z hlediska těch metodik, některé příklady, čili upravit nástroje v pozemkových úpravách, samozřejmě v územních plánováních a případně v dalších nástrojech forem krajinného plánování. Koncept, kterým přistupujeme v rámci České zemědělské univerzity, nazýváme tzv. Koncept chytré krajiny, to znamená krajiny, která zvládne tu probíhající klimatickou změnu i v těch letech, ne aktuálně, ale v těch letech příštích.
pardon. Jdeme s systémem vlastně tří projektů, kdy chytrá krajina jedna je vlastně zemědělská krajina, dvojka je vlastně převážně lesní krajina a třetí je vlastně urbální nebo intravilán obce. Výhodu jako univerzita máme to, že máme to lokalizované na místa, které jsou vlastně z hlediska pozemků v našem vlastnictví, čili zde je vlastně na území Amálie, o které za chvilku budu mluvit, lokalizován projekt zemědělské krajiny. Toto je vlastně areál České zemědělské univerzity společně teda s, vlastně s městskou částí Praha-Suchdol. A zde je vlastně území školního lesního podniku, kde Česká zemědělská univerzita hospodaří na 3,5 tisících hektarech v našem vlastnictví vlastně lesů, takže je možné na těchto územích ukazovat některé přístupy, které nám pomůžou se vlastně lépe adaptovat na ty změny. Takže teďka už konkrétně chytrá krajina 1, čili je to na území okolí Lán, čili je to lokalita Amálie. Hospodaříme zhruba na 400 hektarech zemědělské půdy dohromady v rámci těch dvou povodí, které tady vidíte těmi červenými nebo fialovými čárami vymezené. Je to celkem 700 hektarů. Vidíte, že prakticky celá plocha je meliorována, čili máme tam zhruba nějakých 380 hektarů meliorovaných zemědělských ploch, takže už to samo o sobě je velká výzva z hlediska vodního režimu v té krajině. Spolupracujeme na tomto projektu s Výzkumným ústavem meliorací a ochrany půd, s ČVUT, VUV a dalšími subjekty. Prvotním požadavkem je, aby jsme byli schopni ukázat potom veřejnosti a i ostatním svým kolegům, jak se ty jednotlivé konkrétní změny, které tam provádíme, jak se to konkrétně ukazuje v praxi, to znamená vybudovat podrobnou monitorovací síť přístrojů. My tam měříme, anebo v budoucnosti budeme měřit vlastně od srážek, samozřejmě teplotních charakteristik, přes půdní charakteristiky, ale i podpovrchový odtok vody. Máme tam hloubkové vrty, tak aby jsme byli schopni vlastně sledovat i podpovrchový a podzemní odtok vody. A v současnosti vlastně instalujeme měřící přístroje i na evapotranspiraci, a tak dále. Takže je to teda kompletní systém vlastně krajiny, která vlastně sledujeme jednotlivé složky životního prostředí. Co je velkou výhodou, jak už jsem říkal, že celá ta plocha je v našem vlastnictví, to znamená i z hlediska potom změny velikosti bloků. V současnosti se pohybujeme na těch půdních blocích do velikosti 30 hektarů. Víte, že v současnosti je to i maximální limit, který je vyhlášen vlastně pro zemědělce v České republice, ale chceme to upravovat ještě dále na základě těch podrobných výsledků monitoringu. Jenom tady ukázka, když se tady mluvilo vlastně o půdě a o obnažených površích a tak dále, tak to jenom z hlediska vzniku těch tepelných ostrovů v krajině, včetně právě té zemědělské půdy, kdy se teda mluví o tom, že jak vlastně tady vidíte vlastně tou černou barvou. Ne, prostě to. Pardon. Už jsem se dostal někam jinam. Tak, už jsem to úplně zlikvidoval. Dobře, byly tam vidět prostě tepelné ostrovy, čili i vlastně zemědělské půdy, která se projevuje zejména v těch posklizní, to znamená na konci července, srpnu, stejně jako vlastně i intravelán obcí, případně jako velké těžební plochy. V současnosti, kdybyste si udělali takovéhle termální snímky krajiny, tak by se nám objevovaly i ty plochy po té kalamitní těžbě v lesích, třeba po kůrovci. Na těch dalších slajdech byly ukázky jednotlivých těch ploch. A už mi to naskočilo. Jak se to toho, za ruky vidíte, jo, to je. Prostě je to potřeba odborník. Jakým způsobem vlastně přistupujeme k těm jednotlivým složkám, to znamená, upravujeme tam vodní režim, navrhujeme nové vodní plochy, které se budou budovat právě v těch parametrech, aby byli schopni vlastně zadržet
zadržet vlastně ty srážkové vody, které nám přicházejí dneska už ne v těch pomalých a dlouhodobých deštích, ale v těch velkých přívalových deštích. Současně, protože v té zemědělské krajině, jak tady správně zaznělo, z hlediska té obsahu té organické hmoty v půdě, tak dochází vlastně k vyplavování většího množství živin z toho půdního profilu, tak zase prostřednictvím na těch vodních tocích, jak umělých mokřadů, případně potom kořenových čistíren, je možné vlastně tu vodu čistit tak, aby potom odcházela do vodních toků výrazně čistí. Tam poté máme vlastně vodní tok Klíčavač, což je vodárenský tok. Počítáme i s instalací vlastně fotovoltaického systému v rámci jak budov, které máme, které vlastně jsou vlastně tady v centru celého toho území, tak u jednotlivých vodních ploch. Dneska umíme zhruba s plochou 2 až 3 metry čtvereční vlastně slunečního kolektoru přečerpávat denně kolem 5 až 10 kubíků vody bez další elektrické energie. Čili jsme schopni tu vodu přečerpávat z těch naakumulovanou v těch nižších vodních nádrží do výše položených a ty potom v rámci už třeba gravitační závlahy rozvádět na ty jednotlivé zemědělské plochy nebo potom v případě nějakých minimálních průtoků nadlepšovat v těch suších obdobích ten vlastní vodní tok. Společně s MUPem pracujeme na samozřejmě zkvalitnění protierozní ochrany půdy, zlepšování těch půdních vlastností, včetně aplikací, zkouším aplikaci biočáru na vybraných pozemcích, tak, aby jsme vlastně zvýšili sorpční schopnosti té půdy a vůbec vlastně lepší hospodaření jak s živinami, tak zlepšit celý proces to vlastně té půdy. Potom vybraní kolegové vlastně z univerzity testují prvky takzvaného precizního zemědělství v dané oblasti, tak aby se vlastně minimalizovaly ty vstupy do té půdy podle aktuálních a vlastně online přístupů. Celý ten systém je plánován vlastně tak, aby vlastně v rámci sítí 5G vlastně jsme byli schopni získávat online informace a řídit ten systém tak, aby jsme měli a byli schopni vlastně dávat i konkrétní výsledky pro zemědělskou praxi. Je to postavené na reálném zemědělství, to znamená, není to jenom nějaká modelová plocha, kde nás nezajímá ekonomika. My z téhle plochy samozřejmě musíme uživit naše hospodářské zvířata, krávy, jak mléčný skot, tak masný skot. Když nám tam jezdí exkurze zemědělců z jiné území, tak ty nezajímá, jestli jsme naměřili tolik a tolik živin tamhle ve vodních tocích, ale ty zajímá, vyjdete ekonomicky, kolik jste měli výnosy, kolik jste měli náklady a tak dále. Takže to potom naši zemědělci toto přímo prezentují a samozřejmě má to potom reálný dopad i pro to dané území. No a celý ten systém je postaven tak, aby jsme byli schopni odpovědět na ty otázky v praxi. To znamená, jak to dělat a samozřejmě za kolik to dělat, tak aby to bylo celoplošně prosaditelné a obhajitelné pro praxi. Děkuji za pozornost. Děkujeme, pane doktore. Dámy a pánové, nyní máme opět prostor na dotazy. Levá či pravá strana. Zeptám se první, jaká byla cesta. Tak, výborně, první řada, skvěle. Dobrý den, Milan Daďourek. Já bych se chtěl zeptat, jestli se zabýváte víc využitím těch melioračních struktur, které tam jsou, protože dnes je tendence meliorace spíš zatracovat, případně likvidovat a já si myslím, že mají potenciál i k tomu zavodnění, tak jestli v tomhletom směru se něco bádá. Určitě společně výzkumným ústavem s tím MUPem vlastně pracujeme teďka na systému závlah, zejména v těch rovinatějších částech, kdy systémem vlastně hradíte, k tomu chceme vlastně vzdouvat tu podzemní vodu.
V tuto chvíli ale běží vlastně proces vlastně čištění těch meliorací, protože po těch desítkách let většina těch meliorací je zanesená, takže teďka tam máme, nebo teďka tam budou najít vlastně nějaké hydročištice, které budeme proplachovat a právě systém vlastně vzdouvání těch vlastně průsekových vod do toho meliorečního systému je připraven asi na nějakých 6,5 hektarech, kdy to chceme testovat v nejbližších letech. Nebo už vlastně od příštího roku, tak. Tak dámy a pánové, ještě nějaký dotaz? Výborně. Já bych se chtěl zeptat, jestli jste v kontaktu s těmi velkou zemědělci, kteří ovlivňují to zemědělství nejvíc a jak na to reagují, na ty vaše projekty? Tak v kontaktu jsme určitě, protože někteří tam i přímo jezdí. Je to opravdu případ od případu. To znamená, máme několik spolupracujících organizací, jejich vlastnictví je od 2,5 až do 35 tisíc hektarů. Jezdí se tam dívat a ty právě nejvíc zajímá toho, jak to vlastně vychází ekonomicky a kolik to bude stát v té ploše. Jo, takže a samozřejmě, ne, že by nevěřili přímo nám, ale radši to slyšeli od toho zemědělce, který tam přímo hospodaří, od našeho vlastně ředitele školního zemědělského podniku, který je praktik, který tam už 25 let hospodaří. Takže ty argumenty od něj vlastně slyší lépe, než když to prezentujeme v rámci nějaké PowerPointové prostě show. Takže ano, spolupracujeme, ale jsou samozřejmě lidé, kteří řeknou, dokud stát nám to nezaplatí, tak nechceme dělat nic, ale doufejme, že tak bude méně a méně. No. Dámy a pánové, ještě nějaký dotaz? Levá strana úplně mlčí, tady ta pravá, ta se víc ptá. Dámy a pánové, pokud nemáte dotaz, pokud vás napadne později, tak v polední pauze se můžete také prezentujících ptát. Já děkuji za váš příspěvek, pane doktore.